No a tady je pozor na kotlíček, jo. Zlatá medaile, možná. Je to křehké. Je to model, prosím vás, to není ocelový, to je vlastně, no a to je vlastně hotel Tušinický, kterou jsme si přihlasili na této medaili a podle všech ocenění, teda nebo těch dostaneme, možná ocení. Já ho zdravím, pane. Vy ho vám nedostanete zlatou medaili. Tak jsme se dohodli.